Sportu zdar! V posledním videu jsem se pokusil odhalit sestavu Sparty pro první zápasy nové sezóny a v tomto videu se podíváme na to, jak by mohla vypadat sestava Slavie. Do mých příprav na tohle video, ale hlavně do přípravy samotné Slavie, vstoupil koronavirus a proto budu muset trošku víc improvizovat. Chtěl jsem totiž čerpat ze středečního přátelského utkání plánovaného proti Šturmu Graz. A možná také, pokud bych to video vydal díl, dneska, jestli se nepletu, měla být plánovaná generálka proti Austrii Vídeň. No, nedá se nic dělat, budeme víc improvizovat, jak jsem říkal, a jdeme na to. Slavia zatím odehrála pouze dva přátelské zápasy, kdy porazila rakouský San Pelten 5-0 a tam protočila dvě jedenáctky. Z toho tedy nemůžeme úplně tolik čerpat. Poté porazila maďarský MOL Fervar 3-1 a základní sestava na hřišti zůstala už trošku déle, do nějaké 60. minuty. Při skládání odhanové základní sestavy pro novou sezonu jsem logicky bral v potaz i sestavu ze závěru minulé sezony. Pojďme se tedy na to podívat. Slavie začne ze ověřeným rozestavením 4-5-1, což v podstatě ale většinou v tom detailnějším rozboru je 4-2-3-1. Pojďme se na to podívat, tedy od začátku od brány. A v bráně nemusíme dlouho přemýšlet, je to Ondra Kolář. Pokud, nedej bože, ho nepostihne zranění, anebo pokud nepřestoupí na poslední chvíli ještě někam jinam, místo jedničky je jasný. Záda mu kryje mladý Markovič a naopak zkušený Kovář. Pojďme se podívat na čtyřčlenou obranu. Dvě místa v té obraně jsou pro mě úplně jasná, naopak dvě místa jsou s velkým otazníkem. Na krajích obrany, pokud se nic nezmění, bude určitě hrát Vladimír Coufal a na druhé straně Jan Bořil. Oba prodloužili smlouvy, tím utly ty debaty o přestupech. Jsem poslouchal teď podcast Honzy Podrouška na eSportu, kde se bavili o alternacích na pravého a levého obránce za Coufala a za Bořila. A co tam vůbec nezaznělo, a dle mě je ale primární alternace na tyto obě pozice, je z levé strany Lukáš Provod, který tohleto už několikrát hrál, a z druhé strany Lukáš Masopust, který je schopný zahrát, a myslím si, že kvalitně, pravého obránce. Takže pokud někdo spekuluje nad tím, že Slavia tyhle pozice nemá kryté, nemá zdvojené, tak to není pravda. Pojďme se podívat teda do prostředka na dva stopéry. Slavia zakončila vlastně ten ročník, dokud se nezranil Ondra Kůdela, ve stopérské dvojici Kůdela Zima. David Zima, překvapení, nikdo nečekal, že bude dostávat tolik prostoru, kolik nakonec dostal, a myslím si, že všechno, a my důležité zápasy třeba z Plzní, odehrál minimálně standardně, možná lehce nadstandardně. Ondra Kůdela je prostě ověřená kvalita. Takže když se podíváme, kdo všechno může hrát na stopéru ve Slavii aktuálně, z aktuálního kádru. Kudela, Hovorka, Zima, Friedrich, Takáč a Karafiát. To je 6 hráčů, kteří můžou nastoupit na stopéru, a řekněme si, že to je 6 kvalitních stopérů. A to je ještě na hostování v Liberci Tyžany a Kuba Jugas. Když si to vezmeme vylučovací metodou, Michal Friedrich ani Takáč nebudou, si myslím, hrát v základní sestavě. Budou to alternace, ať už na pravej kraj obrany, tak ať na defenzivního záložníka, ale pro ně si myslím, bude takový malý smolíček. Karafiát si myslím, že byl spíš kupovaný jako takový univerzál, který aspoň na začátku podle mě bude lepit a doplňovat sestavu. Jak říkal Jindřich Typešovský, Karafiát vlastně koupený, protože mu končila smlouva, oni ho znají, vědí, co od něj očekávat, takže by to vlastně byla promrhaná možnost nevzít takhle kvalitního hráče, vlastně, který mu skončila smlouva. Ale myslím si, že ani on nezačne v základní sestavě Slávie v nové sezóně. No a z toho mi vyplývá, že základní sestava, stopéři v základní sestavě pro novou sezónu budou jako na konci minulé sezóny Ondřej Kudela a David Zima. Myslím si, že David Hovorka ještě po zranění úplně není rozehraný, pak samozřejmě on promluví do té stoperské dvojice a myslím si, že promluví hodně. Je možné, že potom bude stoperská dvojice buď Kudela Hovorka, anebo Zima Hovorka. To uvidíme, ale zatím si myslím, že na začátku sezony Slavia vstoupí do ligy ve stoperské dvojici Kudela Zima.
Pojďme se podívat teda na zálohu. Jak jsem říkal, ta sestava Slavie není 4-5-2, ale 4-2-3-1, kdy tam jsou většinou dva defenzivní záložníci, kteří ale samozřejmě, jak už je zvykem v tom rozestavení Jindry Trpišovského, kteří rotují po vlastně celý té části hřiště před nima. Jo? Objevují se na plno místech, můžeme se pak na to graficky ještě podívat. Ale dva defenzivní záložníci. Donedávna tam platilo, že tam byl ještě Traore jako defenzivní záložník, ale teď si myslím, jelikož hodně sází na Tomáše Holeše, Jindra Trpišovský, a chválí ho, a že s ním tak počítá, takže si myslím, že v téhle defenzivní dvojici bude Holeš a Ševčík. Ševčík prostě s těma kvalitama, který teď má, tom, pokud je zdravej, to místo v základu má. On Ševčík může zahrát na místě tohohle defenzivního záložníka, může zahrát na místě desítky, může zahrát na křídle. Je toho hodně a samozřejmě on všechny tyhle pozice střídá. Stejně tak jako Holeš, jsou zápasy, kdy vidíte, stejně tak jako předtím na tyhle pozice hrál Tomáš Souček a viděli jste ho vlastně střílet, dávat góly, takže ty hráči rotují a každý dostane prostor pro to, aby se mohl posunout dopředu, do kraje a tak dále. No a před nima si myslím, že bude Nikolaj Stanču, pokud se nic nezmění, pokud do toho se nepromluví buď zranění, anebo přestup, spekuluje se o Lícu, tak si myslím, že i on má základní sestavu pro ty důležitý zápasy jasnou. Na křídlech by Nikolaj Stanča měli doprovodit z levé strany Lukáš Provod, podle mě. Lukáš Provod se vykopal i díky tomu, že Petr Olijanka se zranil, tak Lukáš Provod se vykopal do skvělé formy. Je to spolehlivý hráč, odvede plno práce, nebojí se jít na jednoho. Řekněme si na rovinu, že je obounohej, on umí vystřelit pravou i levou, odcentrovat pravou i levou. Umí i zakončit, to jsme viděli několikrát. Takže si myslím, že Lukáš Provod bude dostávat víc prostoru před Petrem Olijankou, který je stále ještě v podstatě po zranění. A druhá věc, jestli hovoří se taky o přestupu Petra Olijanky. To všechno uvidíme. Podle mě ale Lukáš Provod bude dostávat více možností. A na druhé straně Lukáš Masopust, to je jeho místo. Pokud opět i on neodejde na přestup, tak ta pravá záloha, pravý křídlo je vlastně jeho. On si tam vykopal silnou pozici a těžko mu tam může někdo nabourat. Jak jsem říkal, na pravo, vůbec obecně na ty křídla, ty alternace na ty křídla, Olejanka tam může hrát, Malinský, který se koupil, tam může hrát, Lingernová posila tam může hrát, ale může tam mít i Ševčík. Viděl jsem párkrát vlastně hrát i Helebranda na křídlech. Takže za opět těch alternací je tam dost. Co se týká alternace za Nikolaje Stanča, opět na téhle pozici se může točit Ševčík, může se tam točit mladý Helebrand, uvidíme, jak to bude s Beranem, a může tam vlastně zahrát i Linger. No a útoku si pořád myslím, že bude dostávat víc prostoru Standa Tetzel. Odvádí to, co se od něj očekává. Na šanci v útoku samozřejmě bude čekat nejlepší střelec minulé sezóny Petar Musa, který si myslím, že bude dostávat mnohem víc šancí, těch zápasů na podzim bude hodně, mnohem víc šancí, než měl ještě na jaře. No a pak samozřejmě je tam pořád nově příchozí Jan Kuchta, který nepřišel jenom, aby byl třetí v řadě. Takže i ten bude bojovat o místo a uvidíme, jak se tyhle tři útočníci poperou o svoji šanci a samozřejmě finální rozhodnutí, kolik času na hřišti jim bude dávat Jindra Trpišovský. Takže podívejme se za to. Paradoxní je, že tahle sestava i přes ty plno příchodů, který do Slavie byly, tak je v podstatě, pokud se nepletu, stejná, jako vlastně byla na jaře. A já si myslím, že to je logický. Nové příchody se budou potřebovat rozehrát a nikdo neříká, že po x zápasech se někdo z nich neprosadí. Takže tohle je všechno. Sportu zdar.